Hradci Králové proběhl další ročník veletrhu cestovního ruchu, infotur a cykloturistika. Návštěvníci všech generací měli možnost seznámit se s nabídkou cestovních kanceláří, destinačních společností, lázní, hotelů, sportovních areálů a podobně. Já jsem ze zámku Spočtejna a na co lákáme? Na náš program, který děláme. Máme toho spoustu. Zámek je ideální pro rodiny s dětmi, ale i pro ostatní. Takže co my můžeme nabídnout? Pohádkov, Bubákov, klasické prohlídky, hraný, kostýmované prohlídky. Letos nově děláme prohlídky s Karlem IV., protože je výročí, takže jsme udělali úplně nový program. Máme svůj vlastní hotel, svoji cukrárnu, zákusky, takže myslím si, že ideální pro nějaký výlet. Vystavovatelé přijeli do východočeské metropole z celé České republiky i okolních zemí. Turisty lákalo i město Hradec Králové. V letošním roce jsme návštěvníky na Infotour pozvali na novou mapu městských lesů, která je aktualizovaná. Potom tady máme kalendárium Regina, nejvýznamnější akce, které se v Hradci budou v letošním roce konat. Také máme aktuální jarní speciál, ve kterém lidé najdou jak typy na trávení volného času pro rodiny s dětma, ale i na nové výstavy v muzeu východních Čech. V roce 2016 si připomínáme 150. výročí bitvy u Hradce Králové a na seriál vzpomínkových akcí lákali na veletrhu cestovního ruchu přímo v sále dokonce uniformovaní vojáci.